Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tady to je to, takže tu bude červený, tady zase bílej. To bude takhle. Vždycky může být šedivý ještě, takže hop. Tak, tu bude zase červený, šedý. Tady je šedivý, že tak? A ještě pěkně jich zbylo. Chceš pět šedivých? Počkej. Tak, bude červený a tady... A, prasklý jak lumpa. Šedý, červený. Nazdar, zdraví lidi, jsem LenigemCZ a vítám vás u našeho dalšího videa na mém kanále. Na kanále od Gora, je to ze Survivalu, je to 27. díl a v dnešním díle vám ukážeme pár změn a možná se do něčeho vrhneme. Tak jo, či já si pouštím stopky, dneska máme pondělí 17. října, 6 hodin večer nebo na večer, tak stopky běží a... Schodiště, to máme. Jaký schodiště? Do domku. Jo, to je jedna ze změn, takže... Já bych prohlásil zahrad za dodělaný. Ještě ne, tam ještě máme přece ty věci, designovat. Jo, opravit výšku levé věže. Ještě jaký nemáme? Schodiště v rádu to máme. Jo, ještě... máme, ne? Ne. Ještě to tu bude přece nadizajnovat, to je to myslím. Jo, no tak... Tak, sugarcane farm? To ještě budu dodělávat, schodiště v trhlině. Tak se vrhneme na to? Asi bych se na to vrhnul a pak bych tam udělal nějaké místnosti. Tak jo, takže... Jo, a... Hráli jsme za... Asi se nejdřív pojďme vyspat, ne? Jo. A hráli jsme chviličku za kamerou a no, to chviličku. Jsme zkoušeli jsme prakticky jenom Resource Pack, co jsem si stáhl. A pak mě ho poslal Lenny. No, Goro vám tady za chvíli, tak asi za 5, 4, 3, 2, 1, hodí první. Tak jo, teď jsem tam hodil ty fotky a ten texture pack nebo resource pack se jmenuje takhle. Odkaz na samozřejmě bude tady v popisku videa a kam jdeš Lenny? Jo, tam musíš. A můžeme jít teda se ukazovat. No, musím jako říct, že vypadalo to třeba jako ten stone bricky a tak v tom vypadalo moc dobře, takže tak. A já si zajdu jenom pro nějaký materiál. Tak. Ale důvod, proč s tím nenatáčím, je, že... Žere to moc FPS. Zapnul jsem jen tak nahrávání, jsem zkusil 15 FPS, s tím se nedá hrát. Asi zajdeme do toho, do skladu, ne? Počkej, nejdřív ukážeme, ne? No tak jo. Takže hráli jsme tady celkem 3 dny a hráli jsme tady 1.10. a můžeme vám ukázat, co jsme tady nahráli. Takže, Lenny, pojď se mnou. Takže... Tam už to možná vidíte, Lenny tady postavil tamhle to schodiště k tomu domku, opravil a... Já jsem tady postavil tenhle ten most. Myslím, že je to úplně ten samý, co máme u Pily, co jsme stavili v minulém díle, ale já si myslím, že ne. Trošku jsem dolepšil ten... Ten mlín, to jsme udělali dneska, jo. Jsme tam dodělali cobblestone až dolů, že tam pod tím byla hlína. A Lenny teda takhle postavil schodiště, nejpojeme nahoru? Ne, tak tam už to znají, to jenom prostě schodiště. Jo, čili to bylo toho prvního a potom jsme ještě... Prvního udělali design branchminu a schodiště do branchminu, takže tam asi můžeme jít, ne? Počkej, tudy? Schodiště do branchminu, no? Tudy má.
Počkej, tudy ne? Jo? Ne? To je přece... Počkej, kudy, co tam je? Jo, vlastně, jo, máš pravdu, sorry. No. Já už se tady ztrácím. Tak už to tady máme hodně, no. Tak tady slyším lavu někde. Jo? Já už mám někdy z toho chuť zebrat ty rudy. To ne. Jsme se ty vlastně podívali v tom resurspeku, jak to vypadá. No, nepodíval ještě, no. Tady, tady to už znáte, to už tady je hodně dlouho, ta chodba. Co našel dia? Jo. Jo. Tady jsem udělal takovou spojnici. To bylo taky ještě toho prvního a tady jsme našli dia, takže no, já jsem spíš našel dia, když jsem to kopal. Takže kdybyste někdo, a ještě tam má železo, vezmeš ho? Takže kdybyste někdo chtěli, tak tady jsou souřadnice. Tak. A udělal jsem propojení, že původně tady ty kolegy končily tady, tak jsem to takhle propojil a tady jsme, nebo spíš tady jsem já takhle toto dělal, co ty na to? Takhle ten design, toho prvního, co jsem to tady dělal. A takhle jsme mohli designovat náš Branchmine, tady je vývod těch kolejí. Tady takhle jsem udělal, tady, tady. Jo, já se jenom dívám. Co se, jo, jinak tady jsme dodělali prostě takhle podlahu. Jo. A tady takhle. A mě to bylo Lennyho nápad, tady to koukám zase chytlo. Že tady pod tím někde je myslím láva. Nekopej tam. Myslím, že tady někde je. No, to se podíváme mimo kameru. No vlastně jo. Tam je toho. No. A tu je prostě potom... Branchline. Prokopáno do chodby... Co jsme ještě na prokop... Jedničku myslím, že není prokopaná, na dvojka, no. Trojka. Jedna, dva, tři... Čtyři, no a pak, pět, šest, a pak osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct... Čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, dvacet, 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 pět. Ještě strop musíme udělat. No. A tady nic není. No. Tady to je z toho prvního a... Tady doufám, že se nám to tak líbí. A potom jsme tady hráli... osmýho a... Jo, teď mě tak napadá, víš, no. Ne, jak jsme měli ten problém s tím čarovňákem? No. Že přes ten gamer jakože nešel to ty věci. Craftit. No, tak když se jakoby podíváš do těch, do té složky a tam máš ty komandy nebo co to je. No. A kdybychom zjistili, co to je za mod a podívali se do toho, jestli to tam není náhodou zakazané, víš jak? Jasně. A vyřešilo aspoň to, že by mi furt se nesmazovaly ty waypointy. Jasně. Co potom na to můžeme zkusit tak, podívat? A co bylo další? Potom jsme tady hráli osmýho a to jsme, vlastně nejdřív ukážeme tady z té strany, ne? Co jsme udělali? Tak pojď za mnou. A to jsme tam postavili, že to už možná trošku je vidět. Tamhle ty dva domečky. No počkej, počkej, počkej. Můžeš říct, že jsi spravil kostel už? Ne. No prostě spravil kostel. Jo, to jsem ale udělal 10. 10. října. A tady jsme toho osmího teda postavili tady ty domečky, já jsem si postavil tenhle. Takhle. Je úplně stejný jak náš původní a chtěl bych to... No, úplně stejný, ne, jiný design. No jo, ale chtěl bych to dodržet tady ten... ten. Jo, a tady ten stavěl Lenny. Ani já jsem tady ještě vlastně nebyl. Škoda mi to jenom vinká, takhle. No, pěkný. Tady ten z toho osmího. Sakra. Už jsme si ho koukali, dodělali i bannery. Počkej, jak to nechne. Počkej, Lenny. Budeš, pojď zpátky. Na co? Potom osmýho jsme... Jsme. A jsem si se... já postavil něco. Ej, a díval se na to Zekir, na tady toto? Jo. Jo? Tak mu řekni, jestli nemá nějaký nápad, co tu postavit. Dobře, tak já se ho zeptám. Víš jak?
Protože jako takhle už mi pomalu dochází na pady. OK. Takže pady, já jsem si něco postavil a půl takhle, aby to nebylo hnedka vidět, to je taky toho 8. teda. A to se stejně změním, po bych chtěl. Změní. Změní. A je to tenhle ten strom. Já ti potom řeknu po videu, jak to chci mít. Tak víte, že jsem se ho pojmenoval Goriáš. A víte, 8.10.2016. Zasazení, již on to tam on je, prostě on je taky jakoby moc hranatý, že to nemá prostě... Takovýho stromu jsem si viděl v jednom módu. Víš, jak bych to chtěl postavit, prostě jakoby... Třeba něco, co stavil Jirka Crown na tom svým světě. Jo. Prostě nějaký taky, prostě jakoby nesystematicky. To nevím, že já myslím, že jsem tady ty stromy viděl v nějakým módu. A tam jsem se právě inspiroval. Tak a potom ještě můžeme jít už asi do podzemí. Do podzemí? Toho 8. Přece ještě kopal tu chodbu. No spíš ty skopal tu chodbu. Nezapomněl si ukázat jednu stavbu. Počkej. Jak jsme stavěli pilu. Pilu? Nebo to bylo na videu. Jakou stavbu? No pila. Víte minulý díl? No tak dobré. Jinak tady ta ty chodba... Ty jsi dobrý bouchač. Jinak tady ta chodba moc pěkně vypadala v tom respecku. Jo. Jinak save vám dáme po zabití draka. A ukončení tady ty série. Počkej, no, tak kam jdeme? V sérii budem pokračovat, že, ale... Ty chceš tady k tomu pokračovat? Tam jsi říkal, že to chceš jo, končit. Jo, ale tak s fanouškama jakože. Jasně. Že se to potom zpřístupní. Takže takhle. Aha, akorát, že tu bude rezidence, tu bude, že tu nic nesmíte ničit, akorát, že tu můžete jenom chodit. Ale nevykopal tady tu chodbu a ta chodba vede. No, to ještě budu rozšiřovat. Tak jasně, to je moje takhle mrňavý. Tady koukám ještě dokonce neprosvícená jeskyně. Lo. Tak je mrňavý. Lo, tady to ještě neprosvícený celý. Ty krása. Ha, divný. Abych si to naznačil, tak já to dám prostě... A takhle, a to uvidíte, kde jsme, kde vylezu, a vylezu, tady, vylezu tady, takže to je 108. a potom teda ještě, co? Proč to, skoč dolů, ne? No a potom, jo, oh, yes, už tam máme krávu. No, drsný. Ještě ovci někde slyším. A to je asi nahoře. No a potom ještě 10. jsem tedy, jak už jsem říkal, opravil tu střechu. Naenchantoval jsem si tenhle ten luk. Power 2, Flame, Unbreaking 3 a Infinity. No naenchantoval, vlastně jsem si jenom podspojoval knížky, co jsme měli už. A opravil jsem teda střechu kostela a u vodního mlýna jsem dodělal stánky. No, stánky. Slunečníky, takže jsem to udělal takhle. Tady tu kombinaci, doufám, že se vám to líbí. Velmi proti tomu nějaký námitky neměl. Jo, a tady to musíme nějak zapotit, nebo já nevím, protože tam se ty zvířata hrozně bugujou. Oni spadnou do té vody a tady tam splaví. Máš tam maso ještě potom za sebou, jo? Jako vem. A ještě tak se můžeš portnout. No, to vezmeš takhle. To vylezeš. No, takže to bychom měli a... Ukázali jsme tam tady novinky a říkám, já jsem tam opravil tu střechu kostela, posunul jsem tam tady sloupy a pak to najednou zázračně vycházelo, takže teďka víte, že už to je krásně rovný ta střecha. No a... Můžeme jít asi na to, ne? No. Schodiště, že? V trhlině. Stejně jak musíme do skladu, takže... Tak stejně. Sklad je v trhlině, takže... Však jo. Já bych to postavil nějak tam, ty schody, a pak bych měl v plánu postavit nějak ještě jedny schody. Kde? Někde tady. Já vím, ale kdyby si vyšel tamtuť a chtěl bys si dolů do farem, tak ať to nemusíš dobíhat tam. Jasně. Já i hned uklidím železo. Počkej jenom chvilku.
Tak jsem tady. Tak. Jseš tady ještě ve skladě? Lenny. No? Jseš ještě ve skladě? Ne. Já tak. Už jsem. Když tak prostě děláš nějaký surky? Jo, já jenom tak si teďko... řekni, co ti mám vykopat, a ti tak budu třeba kopat. Přemýšlím jako teďko, trošku přemýšlím, trošičku víc přemýšlím. Au. Počkej tak. Tak to skopej tam dozadu. Jo. Teďko tu přemýšlím, jak to dát ty schody. Teďko, když to nám táhá a bude to prostě... Počkej. Takhle. To nekopeníš. Tak, jako skáš dozadu? Jako jenom takhle, jako tu rovinku. Aha, tak ještě tady ten schod můžeš udělat, ne? A tady bude rovinkáš. Sakra, jsem tam skočil. Tak. No a ty schody nějak takhle vymyslet. A tak? To je moc, tak... To tu určitě zazdím. Tak. Tak, tady by mohly být takhle ty šipný schody. Tady kobla. Tohle skopnout, pozor. Prčic. Tak, co ty na to? Pozor. Jo. Tak, dobré. Co si myslím, že to je dobré. Tak, teďka mám trošku jenom skopu tohle. Co? Je tohle. Tu bych dal prostě takhle. Ano, bych tu dal. Já bych dal po stranách sklo, co ty na to jako zábradlí. Však jo, to bude... Však jo, to tak chci mít. Tady bych dělal třeba andezit, nebo ty jedna osmičkový tady do těch mezipater? Ne, já bych prostě vzal jako třeba takhle. Ať je prostě na... Prostě ať je takhle blok. A nad tím by bylo sklo prostě. Jasně. Ale tady by to muselo být... Takhle, ne? Takhle. Protože tu ti to nevychází potom s tím. No to se potom dořeší. Aha. Takhle. Tady to se zaháže, tak. Počkej, tady ještě oblok. No teď chceš mi takhle jeden blok? To je jedno, jestli to tak bude. Dobře, to tady chceš mi takhle jeden blok. Prostě tak. Sice tu by se moc nehodilo to sklo, ale co, to schodiště, co chci dělat někde tam uprostřed, tak tam už se to hodí. Mm-hmm. A ti potom od jedných youtuberů video. Minecraft Ostrovsky? Jo. Taky tam to jejich sérii kouká. A víš ne, jak oni to mají to jedno schodiště prostě tak no uprostřed. Si pamatuju, jak ten díl vydali. No, tak prostě nějak takhle bych to schodiště chtěl. Schodiště jako v Bradavicích, co se to myslím jmenuje. Sakra. Co tu je tak blbě zrobené? Tak. Tady máš ještě nahoře schody. Počkej, to je jedna, ta co má kráva, nebo to už je druhá? Za tebou. To je jedna. Aha. Tak. Ne. Hmm.
nějak takhle a... Nemáš ještě kobol? Ani. V podstatě k čemu? Aby nezdrhla ta mrcha. Tak ona nemá kaj tu zdrhnout. No ale po těch schodech a ven, byť. A tak... Tak, no stejně už zdrhla, podívej. Mrcha. No to je jedno. Myslím, že toto je pěkné, ne? Jo, je. A teďkom prostě na ferovku takhle naskládám schody. Hodím sem krafťák. A pak musíme ještě nadizajnovat tady ten spodek. Jako máme ten vršek, hezky ty rovní stěny, tak musíme udělat i ten spodek ještě. Tak to běhám, se tady spawne kráva a ty za 5 minut zabiješ. Jsi dobrý. Ten terén tu je docela zajímavý. Zajímavý to je jako i ty chodby do Branchmine, co tam vede. Čekej. Jasně. Ale uhlí. Tak. Škat. Využij ten štěrk. Tak. Tak. Může se hodit uhlí, takže bereme určitě. Hop. Tak, dobré. A tady ještě dotěžíme tohleto uhlí. A pak na ten lid zase odešel. Furt je někde. Tady v podstatě díl, aby nebyl, aby on se taková chvilku neodmlčel. Jsem tady. OK. Co pak se zase děje? Já jsem jenom se na něco podíval. Jo. Yeah. Tak. Chceš kobl? Mám ho 19. Tak. Ale. A jaká schody ještě tady, ne? Chcem se ještě vytěžit jednou uhlí, tak jsem jich získal 20. Tady bylo ještě po jeskyni, takže... Aha. Máte odkopat tady ten jeden? Tuhlí. Ne. Já to... Ne, říkám. Co ti rozuměl, no. A došli schody, co? Já si myslím, že tu je třeba takhle v pohodě, že? A jo, ty schody tam potom doděláme. No a teďkom ty druhé schody, kaj je jako dát. Já ne, počkej, plánuješ ještě nějaký místnosti v té trhně, jako máme být farmu a sklad, plánuješ tady ještě nějaký jakový? Ještě něco jako? Asi ne. Tak to možná později, ale jakože... Kaj, tak možná ještě někam jsem takhle do prostředka, tamhle na té straně je. Tak bych možná ještě udělal tam na druhou stranu, ne? Ať to máme takhle. Tamhle z té strany. Táme z té strany a třeba ještě tady takhle někde uprostřed. Co ty na to? Bych to udělal takhle, prostě dozadu, tam by si akorát vylezl k tomu. Ke kaktusu. Jo. No, a na zabradli bychom mohli dát sklo. Aha. Dobře, jak to uděláme tady, to je to... Ach, je to docela problém, tady. Já bych to prostě chtěl nějak odsuť, nahoru. Takže prostřed kam prostě trhlený povede schodiště? Jo, a prostě se to udělat spíš do stěny? Ne, a povede se to tam někde. Ať to vypadá pěkně, že tu máme něco, ne? Tak tady budou potom ty farmy. Ne, no tak to bude ve zdi. To se prostě udělá místo. Dobře, to tady prostě bude takhle podlá a třeba tady odsa ti povede prostě takhle prostředkem schodiště a bude díra i nahoře. No tak bude díra jenom nahoře. Chceš to spíš udělat do stěny, jako jsme to udělali teďka, to moc nepřekáží. No ale tak zase, já jsem chtěl právě, že jedný schodiště udělat takhle, ne? Tak uvidíme, jak to bude vypadat. Zbouráte to vždycky. No.
Tak jdem asi nadizajnovat tamto schodiště. Mhm. Takže do skladu, skočit si pro nějaký jednoosmičkový bloky. Tak. Tak jaký mám zde bloky? Polish. Andesit. Tak tady je šedivej, růžovej. To je šedivej. Šedivej, tady. Ale máme tady 2,5 staku, tak vezmu všechno. Ještě něco? No asi třeba ten růžový. To tady máme taky 2,5 staku. Jo, tak můžeš. Tak, ještě něco? Když už jsem tady. Nevím. Už máme schodiště, takže to problém není. Tak, kde pak seš tam náš? Tak. Tak si pro něj pojď. Takže, tu máš šedý. Pak si to, než si to spawne. Už to máš. Tak. Tak. A teďko toto. Chceš to vykopat tu stěnu? Jej. Nebyl ní schod. Zabil se po schodě a rozbil sklo. Tak. Tak, hotovo. Počkej, mám sekirku. Tady chceš rozkopat. Dobře. No pak tu dáme to sklo. Aha. Počkej, kam chceš dát sklo, když to varčího takhle na to nalepený. Ale tady toto. Je tohleto. To co si ty rozkopnu? Musíte vůbec být to zkoušet, tam je stejně nad tím zeď. No to je no. Tak nebudu tam nic zdávat, něco jiného, ne? Aby tu byl jináčí blok a tu sklo všude. Tak a teďka toto. Jo, tady potom vlastně ta chodba, to taky budeme muset tady nějak propojit. A jak potom teoreticky tady to třeba někde uzavřel? Vypak si. Tak, torch, tak. Počkej, tady ještě jedno, ale ještě jedno dřevo jsem dolů. Tady takhle, toto je, celý ten souk. A podívej, tu, a tady jak je to schodiště, tak tady prostě udělal stěnu. Stěnu, že tady prostě jsem to takhle celý uzavřel, co ty na to. Jo. Ale to schodiště bych dal aspoň 3 široky, ať to nějak vypadá. A tím pádem tu zeď bych prodloužil. Takže ona se stejně musí vykopat o jedno. Tak. Bych to třeba takhle. A tady toto se stejně, teď musí to... Tak ty brdy, proč takhle, tak. Tady to beru, ale tam ne. Já mám nějaký bordel. Tak bordel. Ale to. Co máš? Toto. Počkej, ty bloky vám, ne, ty jedno osmičkový se můžu hodit. Jo, ale já potřebuji místo, víš? Tak já to vezmu a zahodím to, co se vám hodit nebude, takže. Zbytek se nám může hodit. Já rozkopám to pod tebou, jo? Tak. Tak. A růžovej. Aha. Tak. No, tak. To nejpá špatně. Strop, jak tady budeš jít mi vysoký strop? Ne, musím vám skopat ještě tady ty dva bloky. Tady to tady jsou. Tak, tenhle ten určitě. Tak tam to stejně nepůjde vidět. Ještě tady ty.
Tak. Já bych strop nechal takhle a na strop bych dal. Na stropě bych dal. Jo, to ještě daleko. Já bych to ještě tím bílým. Co bílým? Ještě jednu řadu, a to je stejně s tou druhou stěnou. Tak, rozkopat tohle. A na strop tady bych dal tohle. Co ty na to? Počkej, nekoukám, kopu. Ještě tenhle ten blok, OK. Tak, dobré. Co ty na to? Počkej. No, to je váš papě. Dobrý nápad. Takže bílej. Tady to je to, takže tu bude červený, tady zase bílej. To bude takhle. Vždycky může být šedivý ještě, takže hop. Tak, tu bude zase červený, šedej. Tady je šedivý, červený. Tak. A ještě pěkně jich zbylo. Chceš pět šedivých? Počkej. Tak, bude červený a tady... A, praskl mě krumpa. Šedej, červený, šedej a... Červený, tak. A ještě, no. Jedno, ještě jedna řada šedých. No, krumpač. Tak. Snažil jsem si ti tady trošku odkopat ten strop. Takhle bych ho udělal tady do ty vejšky, co ty na to. Tady. Počkej. Takhle, jak to tady je odkopaný, tady ten jeden řádek. Počkej, tu to bude takhle. No, že jaká tady, bude... že když jsou schody, tak to nemusí být tak už vysoký, ne? No a tu to bude prostě... Tu to bude... Tady na tom dané, tak. Takže musíme stejně ještě tady toto. Musíš, protože už nemám čím. Já ještě můžu tak maximálně točit. A tady bych to mohl zadělat. Tak. Tak. Počkej, a tu to jde zase dolů, takže tu bude červený. Ne, počkej. Počkej. Šedej. A jo. Červený. Torče, máš nějaký torče? Provizorně jsem na podlahu aspoň. Jo, díky. Tak dobře. Víš to, ať je trošku světlo. Přemýšlím teoreticky, jestli se bude dát. No, nevím. Kopej to. Dobré, je to tam. Jak to máš plánu, tady je ten týden. Jinak, tu bych to zaházel, tak. A tu bych to dal jak, tu je červený, tak. Počkej, tak ještě nezapomeň, že tady máš tu chodbu, a že tady bych se to moc nezastavoval. Jakou chodbu? No tuhle, ne? No tak jo, ale já to dávám oblok vedle. Takže tady bych se udělal takhle průchod. Tady ten. Však jo, já jenom dávám tady tu stěnu. Jo. Takže prosím tě ještě tady odkopeš tady ten jeden řádek a tam už dát kobl. Já to ještě tady trošku jenom tak. Torticky. No si jo. Tak. No. Tady ještě ten vršek. Z té strany.
no jo. Šedivý, ano, to růžový. No. Hop. Takže si skočit ze schodu. Tak. Jak dlouho natačíme? Zhruba... Počkej, já se podívám. ...32 minut už. Když ten díl udělat kratší, bo já si chci udělat večeru. OK, tak můžem, tak. Je to chceš ukončit. Počkej, tak já ještě jenom skopu tady tu. Ať to mám už nachystané. Aha. A jestli to otorčkuješ potom. Jo. A určitě už bych přepaloval cobblestone na stone bricky, na hradby, jak budem dělat. Jasně. Tak já tady vždycky můžu postavit automatickou výpalnu, co mám nekonečný sérii. Že co? Já tady můžu tady vždycky postavit automatickou výpalnu, co mám nekonečný sérii. No. Tak je výhoda, že to můžeš do toho nastrkat, co chceš a mám ti to samo přepálí a nemusíš to vytahovat z těch pecí. Jenom to musíš zásobovat uhlím. Což až takový problém není. A jako tu výpalnu mám 2 roky a nemůžu se jimi nachválit. A železo vytěžíš ho prostě? Může se hodit. Díky. Hop. Kolik jich tam bylo? 4. Ještě možná jsem schody, no. Tak. Aha. To bude teďka všude. A neprojdeš. Tak. Tak. A to. Tak. Tak. A tak, dobré. Však je horoskop. Už muká. Už praská. Už je. Už praská. A už je. Tak. Co? Kameny se tam ještě rozbíjá. Jsem zapomněl odkopat. 2. Tady byl nahoře, v tom posledním. Tak. Tak. A tak, dobré. No to ještě musím začít tady v té chodbě, samotný. V té jeskyni. No jsme dole. Tak to chceš tam ukončit už? A jo, já tu jenom dokopu tady tu řadu a asi to vykopem, kde skončíme asi v trhlině, tu jsme dlouho neskončili. OK. Dlouho? Kdy na posady? Dole nebo nahoře? V patře. Tak. A určitě bych tu raz někdy udělal quick drop, jenom. Uh-huh. Já prostě nahoru by se chodil schodama. Jasně. Jo, nějak mi to teda panšek ukončíme, děkuji vám za skinky, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapomněte ohodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme, dneska to teda bylo malinko kratší, ale tím, že už je přece jenom 6:30 večer a my s vámi teda panšek loučíme a zase někdy u dalšího dílu s číslem 28. Ahoj. Čau. Jo, a Lennyho kanál máte v popisku videa. Přesně tak, jako vždycky. Tak čus. Čus.